Už? Hej. Čoboláci! Mrzouti! Štíká, vole, diskotéka! Ten rozseklý koleno, já zlomený kotník, ty vole! To je sobota! A ještě trošku jak jsem ho nezbyl, ty vole, to bylo super. To je takovou hlavičku, jak mu dal do činichu, ne? Ty kráso! No potom to odnes do kolena. Ukažte. Kaučko kolenem. Jo, dobré, tak je dobré. Ne, já nespal. Pozeraj se na ten rozdíl. Dobré to máš, dobré. Moc dobré to má. Moc dobré. Pičo, vole. OK? Počkej, ukažte. Prostě Ojaj, bělá sobota. ojaj. Vole, ty vole, Ty vole na dvakrát, ty pičo. to se mám posere, vole. Hlavně máš nohu v pohodě, ty vole, staré kalhoty. Vyzeru ty kalhoty, vole. Já nemám v čem chodit, ty vole. Temu. Dělej les. Pozeraj se na zahradu. Mrdám to, vole. Já bych taky rád, ale já nemůžu. Hovada jsou to. Jo, jen se na to čeká. To musí být. Kulhánek, ty vole. Simuluj. Andělka? Uděláme andělka? Dělej, dělej anděla. Ještě kousek. Teď. Otoč se. Dělej. Au! Já taky! Jdem. No. Pořádně. Ty vole, to budu mít, ty vole! Vůbec nemáš mokrý kalhoty. Andělíček, druhý andělíček. Potom je teplo, ale. Jíba zejte. Ty jsi na Berouně, no, ve 2 ráno, ty vole. Teď si se nezapře. Sněhová žena, ty. Nás bastila. Uj. Počkej. Hele, šipku, hlavou. Já! Temu! Stojku! Stojku, na hlavě? Dobré. Dobré. To je stojka, nestojka, vole. To je ocas. Nějaký čokolády. A tak kámo. A znova. Tady máš, vole. Au, to prsto. A já jdu za ní. Co je, vole? Dělej, tady. Hele, Stojku, to dělej. mi pohlídej. Jdem. Tady do toho vysokýho. Mám to hlavu. Ještě jedno. To bylo čobolský, vole. Taky. Pozeraj. Koze. Tady, počkej. Ty vole. No to ne. Počkej. Vole, vy asi zlomíte hlavu normálně. Shit.
Však to bylo urobeno pouze efekty, to jsme nerobili na reálně.